Fy jepic mi připomínají mimozemštěny z nějakého sci-fi filmu. Rok žijí a vyrůstají v bahně, kde čekají na ty správné podmínky k tomu, aby vylezli ven. Jakmile nymfy dospějí, musí vyplavat na hladinu. Když to neudělají dostatečně rychle, sežere je nějaká ryba. A pak následuje jeden z nejpodivnějších koloběhů života na Zemi. Je to, jako kdyby se ryba za jeden jediný den proměnila v ptáka. Dospělci nemohou přijímat potravu, nemají ústní ústrojí ani trávicí soustavu. Dospělým jepicím jde jenom o sex, mají jen 24 hodin na to, aby si našli partnera a pak zahynou. Našli chytlivo, zhejně. Doba jejich páření ku podivu často vychází někdy kolem oslav 4. července. Samečci létají v hejnu nahoru a dolů. Samičky prolétají kolem nich a ten, kdo je dostatečně rychlý na to, aby nějakou samičku chytil, se s ní spáří. Jakmile se jepice spáří, samečci končí. Samičky si najdou vodu, nakladou do ní vajíčka a pak život skončí i pro ně. Jsou na světě jenom 24 hodin. Je úžasné, co všechno život udělá kvůli rozmnožování. Jakmile